Už po třetí se konal Den památek a lidové kultury Plzeňského kraje. V podstatě se jedná o to, že chceme ocenit lidi, kteří se zabývají starými řemesly, kteří dělají ochotnické divadlo, anebo kteří opravili nějakou památku a jedno, jestli to byla boží muka, nebo kaplička, anebo například refektář jezuitské koleje. A právě ten získal ocenění nejvyšší. Pro nás to znamená ocenění práce a zároveň velkou radost a dostali jsme to za kompletní rekonstrukci jezuitského refektáře v jezuitské koleji v Klatovech. Postupně klatovští rekonstruovali celou jezuitskou kolej a refektář byl onou pomyslnou tečkou. Další ocenění převzali lidé, kteří udržují stará řemesla. Moje řemeslo se mi stalo i celoživotním koníčkem, protože moje babička i maminka kroje nosily, tak jsem se už od malička vlastně jsem se viděla a stály se kroje takovou mou srdeční záležitostí. Zápis do seznamu nemateriálních statků tradiční lidové kultury si letos vysloužili dva plzeňské ochotnické soubory, Propadlo a Jezírko. Oba tady působí už více než 100 let. Samozřejmě velkou poctu, to znamená za těch 100 let, vlastně letos už je to 102 let historie našeho divadelního spolku. A důvod, proč obětují svůj volný čas, aby bavili děti i dospělé na svých představeních, je prý jediný. Protože nás to baví,